Babylon leta fungoval na principu bude, nebude, což nám umožňovalo ohromnou svobodu psát si vlastně, co chceme a dle svého gusta. Teď jsme se ovšem dostali do situace, kdy média skupují nejrůznější oligarchové, naposled Andrej Babiš, Lidové noviny, Mladá fronta Dnes. A vlastně není takové ty aktuality a komentáře, kam psát. Z toho důvodu jsme se rozhodli založit si vlastní web, kde právě tyto aktuální články by se mohly umisťovat a k tomuto účelu jsme se tedy rozhodli udělat sbírku na Hit, na rozjezd tady toho projektu. A to je, myslím, všechno.